Každoročně v dopravním podniku oceňujeme řidiče, kteří byli opravdu přínosem a přínosem pro společnost v nehodovosti. Ten, kdo opravdu nespáchal žádnou nehodovost, měl pohodovou jízdu a vyhodnocujeme tímto milionáře řidiče, kteří v rámci jenom regionu Hradce Králové jezdili bez nehody. V současné době v dopravním podniku máme 10 řidičů, kteří mají na to více jak 1 000 000 kilometrů bez nehody. Můj první autobus byl ještě RTO na vojně. Já jsem přišel s Dčkem z vojny a pak už tady ty vozy, co jezdí dneska elektrobusy už. Tehdy se jezdilo jinak, to bylo i prázdné silnice, že jo? Dneska je to jiný. Takže provoz je horší, ale vozy jsou zase modernější, tak... Dříve jsme si víc vytrpěli horka a zimy, teď je to pohodlnější z tohohle, no ale provoz je horší, takže ono je těžko říct, co je lepší.